Přes den teploty kolem 40 stupňů, v noci pod nulou. Písek ani velbloudy tady ale nehledejte. Nejsme totiž na Sahaře, ale v komoře sluneční simulace v centrální laboratoři Škoda Auto. To, co se muselo dřív složitě testovat při jízdních zkouškách, teď zajišťují moderní stroje. Tato komora někdy označovaná zkratkou SOSI, což je zkratka převzatá z německého názvu Zone Simulation, nám umožňuje simulovat vliv slunečního záření na chování celých vozů a především pak plastových dílů, které mohou podléhat stárnutí. Za 25 dní zkoušky vidíme reálný stav vozidla, který odpovídá přibližně čtyřletému vystavení v klimatických podmínkách střední Evropy. Můžeme tak zákazníkovi zabezpečit odpovídající stav materiálu a dílů nejen v době pořízení nového vozu, ale zároveň i po několika letém používání. Tímto soláriem musí projít každý model značky Škoda Auto, včetně jednotlivých derivátů jako Scout, RS nebo Monte Carlo. Po necelý měsíc je vůz osazen speciálními čidly, která snímají teplotu i intenzitu záření. Pak už zbývá jen zjistit, jestli to s opalováním trochu nepřehnal. Měříme lesk, měříme barvu, spáry, návaznost dílů, ale i pach vozu za zvýšených teplot. Po zkoušce zhruba jeden týden trvá vyhodnocení, kdy opět měříme barvu a lesk, dále i návaznost dílů, lícování, nebo snad dojde ke zhoršení funkčnosti dílů. Takže stačí dát auto do komory a pak vyhodnotit všechny změny? Tak jednoduché to rozhodně není. Každý zákazník si přece přeje, aby mu auto fungovalo ve všech klimatických podmínkách, ať už v Řecku u moře nebo v třeskutém mrazu na daleké Sibiři. V komoře se proto simulují různé druhy klimatu. Horké i chladné, suché i vlhké, teploty ve dne i v noci. Během denního cyklu je vůz vystaven podmínkám, které odpovídají horkému letnímu dni v poušti s teplotou vzduchu kolem 40 stupňů Celsia a intenzitou záření 1000 W na metr čtvereční. 40 stupňů? To musí být střecha auta pěkně rozpálená. Nejvyšší teplota na voze není, jak si mnozí lidé myslí, na střeše, ale v interiéru na přístrojové desce pod čelním sklem. Více než 110 stupňů Celsia. Během nočního cyklu naopak padá teplota pod bod mrazu. Zdrojem záření jsou metal halogenidové výbojky, které vlastně svou charakteristikou závislostí mezi intenzitou osvětlení a vlnovou délkou nejlépe korespondují s reálným slunečním svitem. Toto záření je do komory rozpíleno pomocí speciálních filtrů. První komory se začaly ve Škoda Auto používat v 90. letech. Od roku 2008 je nahradili tyto modernější. Sluneční laboratoř mají v současnosti na starost dva proškolení specialisté. A je jasné, že zima jim tady v budoucnu rozhodně nebude. Už teď je totiž známá vytíženost komory až do roku 2020. Škoda. Simply clever.